To nebude tak jednoduchý. To nebude tak jednoduchý asi, David. Tam nejsou vejce asi, Víťo. Tam není vejce, tady v sudu není. Tak co? Jo, Davídek našel. Ty jo. Šikovnej. Víťo, najdi si taky něco. Není tam ještě. Není tam. Tady byl můj. No, tak teď musíš hledat. Hele, dál. Vítko, pojď ti pomůžu. Pomůžu, jo? Já Vítko. Pojď tady podívat, tam Tak najdu. obejdi tady ten. Nech ho bejt, nech ho bejt. Tady koukám na ten stromeček. Na ten stromeček se podívej. Tady nahoru se podívej, není tam něco. Kouká na snu. Je tam. Je tam, A víš. ještě jsou tady dvě. Ty jo. Jo. Je, ty Co to máš máš? vejce. Ukaž to mámě, ukaž to mámě. No to je krásný vejce, Vítečku. No, pěkný.